Rakouské sjezdovky jsou známý tím, že jsou vždycky, ale vždycky perfektně upravené. A na to by se mi hodily třeba tyhle lánky. Lyže jsou konstrukčně postaveny tak, aby co nejvíce usnadňovaly jízdu a vedení v obloucích. Profil, nazvaný parabolický rocker, kombinuje výraznější boční vykrojení a profil Early Rise Rocker vám pomůže snadněji zatáčet při minimální námaze. Jednoduše řečeno, lyže mají v oblasti špičky a paty delší kontakt hrany s povrchem a tím zajišťují daleko snadnější vedení a kontrolu. Díky tomuto profilu si i lépe poradí v různých sněhových podmínkách. Samotné vykrojení se při délce 160 cm pohybuje kolem 13,4 metrů, což řadí lyže mezi klasické univerzálky, které oceňuje největší procento lyžařů. V konstrukci modelu Elan Explore Sport najdeme částečně dřevěné jádro, které je vystuženo skelnými vlákny, zajišťujícími optimální pružnost lyží bez zbytečných vibrací.